Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u 500. a zároveň i posledního dílu téhletý série. Tak se pohodlně usaďte a pojďte si ho společně naposled užít. Jo, slyšeli jste správně, všechno jednou končí a tímhle dílem končí i celá tahle Minecraftí série. A já už jsem si teď jistý, že mi to bude extrémně líto, že mi to tady bude chybět a že na celou tuhle mega dlouhou a ikonickou sérii budu fakt dobrým vzpomínat, ale zároveň jsem si taky jistý tím, že rozhodnutí tuhle sérii ukončit je správný. A i když to asi bude hodně z vás mrzet, a možná na mě potomhle tak trošku zanevřete, tak cítím, že je fakt na čase se prostě posunout někam dál a tuhle sérii nechat historii. No a kdy jindy tu sérii ukončit, kdy jindy by byl vhodnější moment, než právě v díle s pořadovým číslem 500. Moje první video na YouTube, Pedro's Game, je právě první díl tady té série. Tehdy se psal rok 2012 a já jsem fakt vůbec nevěděl, kam až mě žvatlání u hraní kostiček dostane. No ale teď je rok 2022 a já mám o stovky tisíc odběratelů víc a YouTube už mě několik let živí, což je věc, kterou bych si určitě před těma skoro 11 lety vůbec nedokázal představit. Za těch více jak 10 let se stalo hrozně věcí. Narodili se mi 3 děti, vyšel Gangnam Style, zemřel Nelson Mandela, vypadaly mi skoro všechny vlasy, pstruh porazil Bejra, proběhla Ice Bucket Challenge, zmizelo letadlo Malaysia Airlines, vyšel Pokémon Go, prostě toho bylo hodně. A to je přímo v mém Minecraftím Let's Play. Asi tak 10krát jsem změnil skladiště, vymyslel a postavil hromady projektů, vykopal nespočet diamantů, no a taky jsem nespočetněkrát umřel. Celkově tady ta moje série nasbírala 70 milionů zhlédnutí, naklikali jste u ní 5 milionů lajků, napsali 400 tisíc komentářů, a ta série, kdybyste ji chtěli zkouknout úplně celou, včetně livestreamu a podobně, tak trvá okolo 14 000 minut, což když bych vám přepočítal na nějaký trošku reálnější čas, tak si představte, že každý den od pondělí do pátka 8 hodin denně, místo práce nebo nevím čeho, sledujete prostě tady tu celou sérii, bez nějaký velký pauzy na oběd nebo tak, prostě každý den 8 hodin, no tak by vám to trvalo krásných 6 týdnů takhle, 6 týdnů každý den 8 hodin. Je to fakt masakr, je to prostě strašně dílů, strašně výstupů, strašně momentů, strašně situací, strašně všeho. A co je taky hustý, že hodně z vás, který na tohle video právě teď koukáte, tak tehdy ještě ani nebylo na světě, když jsem začínal natáčet. Hodně z vás mi psalo, že tuhle sérii začali sledovat jako děti a že teď už jsou dospělí, že třeba dokonce mají i vlastní rodinu a že se občas na sérii z nostalgie kouknou. Hromada z vás mi psala, že jim tahle série mockrát pomohla nějakých těžkých životních situacích a že jste se těšili na nedělní odpoledne, když ještě vycházela třeba v 15 hodin a až vyjde další díl. Těch důvodů a příběhů je za tohle sérií fakt strašnej ranec a nespočet. Tak klidně můžete napsat třeba ten svůj příběh a vztah této série dolů do komentářů pod video a vlastně se tam můžete i pomyslně tady s tou sérií rozloučit. No a přesně pro vás, pro moje věrné fanoušky, sledující, dlouhodobí odběratele, podporovatele, anebo prostě lidi, co mě mají rádi a mají rádi tady tu sérii, tak jsem k téhle příležitosti připravil můj úplně první limitovaný merch ever. Protože si myslím, že si to tahle série a tenhle moment fakt zaslouží a že hodně z vás si bude chtít pořídit na celou tuhle éru vzpomínku. Protože je to díl číslo 500, tak je k dispozici jenom 500 kusů special dárkových krabic s tričkem, vakem, náramkem, pinem, lanyardem a nálepkama. Víc jich prostě nebude, těch je jenom 500 kusů, víc jich nevyrobí nikdy. A pokud by někdo chtěl jenom třeba tričko nebo mikinu, tak se dají koupit samostatně, ale to můžete udělat jenom do neděle 25.9., což znamená jenom týden se to bude prodávat, pak se prodej ukončí a už nikdy to nepůjde koupit, takže doporučuji neotálet a případně se podívat na link, který máte dole tady v popisku videa. Každopádně všechny varianty tohohle limitovaného merče budou obsahovat, a to je mega důležitý, taky ručně podepsanou děkovnou kartičku a hlavně odkaz na stažení speciálně upraveného saveu, takže si budete moct přečíst nejenom vzkazy od kluků,
který vám tam zanechali, se kterýma jsem točil poslední díle, a taky budete moct po celém světě nacházet desítky vzkazů a vzpomínek ode mě. Jinak samozřejmě tenhle ten save dám po nějaký době i zadarmo, ale bude to třeba za rok, bude to prostě za dlouho, takže že rozhodně doporučuji ten merch si koupit. Za prvý tím podpoříte mě a celou tady tu sérii, a za druhý tím budete mít fakt extrémně pěknou nostalgickou vzpomínku na všechny ty vaše pocity spjatý tady s tou sérií. Takže merch teďka můžete nakupovat na pedrushop.cz a odkaz na nákup máte případně tady dole v popisku videa, a doporučuji rychle, dokud je to teda k dostání, protože je jenom limitovaný počet a limitovaný čas na nákup. No a já si myslím, že už bylo dost tlachání a že si pojďme taky trošku společně zavzpomínat. Takže ahoj, já vás všichni zdravím, já se jmenuji Pedro, a protože už mi celkem dost lidí říkalo, jestli bych taky neskusil natočit nějaký ten let's play, tak jsem si řekl, proč ne. Co to, ale to je skýmka, že bych nemusel kopat jakože nikam, protože stejně první noc se vždycky zakopávám. Co, já myslím, že jo. Já myslím, že to bude dobrý. Dobrý fail. Tak ještě jednou, to musíme dát, to musíme skočit, jinak by se mi všichni vysmáli. Super. A tenhle ten strom jsem teda postavil jako takový uznání, nebo jako takový památník dosažení tisíce odběratelů, takže vám ještě jednou strašně moc děkuju za podporu. Tenhle díl bude takový speciální nebo bonusový, protože se stala neuvěřitelná věc, stala se věc, kterou bych v životě nečekal, že se stane, a to sice, že jsme pokořili hranici 5000 odběratelů. Zatím ti budu říkat, jak se to jmenoval ten v tom roku podvraťáku? Budeš preparátor. Jo, tak už tady. No, tak dobré. No a dohráli jsme Minecraft. Jo, vypadá to úžasně. Vypadá to fakt hustě. Jo. Ukáž, jak budu vypadat. Sluší mi to u něj. Tak ty budeš kluk. Ty seš kluk a ty seš holka. Tak, preparátor je prostě preparátor. Nelíbíš se mu? Nelíbím, zrovna koukám, že jsem se chtěla podívat, jestli má otázek. Má otázek. To je drsný, tak to je drsný. Ještě. Máme to, krásně. Tak teď, kdybyste věděli, jak se mi ulovilo, teď když jsem to zvládl všechno zapojit. Jaký pacopa, ale v nejhorším přijdeme o 6 levů, jako. Ne, se zaseknul, ne, pouknu. Oh yes, kámo, zvládli jsme to. Oh yes, kámo, to je mega, teď tam skočí zlatej. Yes, prosím, dělej. Yes, máme ho tu. Krásně, co čumíš, nečum. Tak. Dobře, Pedro, to je ono, jak akorát zasínají. Vidíte to, jak to krásně dělá ten efekt, to je ono. Yes. Tak, pojď. Lidi, máme papouška. A krásnýho modrýho. A lidi, teď vám prozradím teprve to jméno. Tady ten papoušek, já jsem to viděl hned od začátku, můj papoušek se nemůže jmenovat nijak jinak než Eda.
teď, nedal to prostě. Má 12 životů, takže 11 rychlost, 2,5 jenom skok, to je prostě strašný, a 12 životů, to je prostě na zabití. Ale víte, kolikátý je to díl? Ne. To je special díl, proto jste tady vy dva. To je díl, to je... Když vždycky po stovky, tak tady je máma a máma nemůže, tak jsme tady my. No a kolikátý myslíš, že to je díl? Už jste skoro řekl. 400 stovky. 400 stovky, takže já to taky nedokážu říct. Pozdrav tady do toho mikrofonu, kámo. Můj mladší bráška. No a řekni tam čau. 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 Řekni, já jsem Pidi Pedří. Je tady nějak... Pavouk. Jdeme na to. Jo, jdem na to. Šup jeden, šup druhej, šup třetí. Tebe vtáhnu ještě dovnitř, kamaráde, pojď. Krásná práce. No i když. Hej, jako lidi. Jako není to špatný. Mazlík je mrtvej, lidi. Mazlík je mrtvej, je to strašný, je to až skoro bych řekl neuvěřitelný, ale je to bohužel tak. Ty kráso, tak tohle je hodně v topu. A řekněte, že ne. Od příštího dílu se budeme stěhovat. Krása, nazdar krávy, čau, nazdar. A tamhle vidím dokonce ty kráso, je tady brutálně lutu. OK, kámo, tak tohle vypadá mega dobře. Tohle vypadá mega, mega dobře. No. Jsme starý už, Pedro, no. Přesno, je jsme to tak. Tyve, ty jsi ještě mladý. No ale vlastně ještě máš, ne? Jsem někde viděl. Jo, určitě, tyve, hodně, po stranách hlavně. Co jsi říkal? Že lidi pohoršuje, že máš takhle kalhoty? Jo, jo. A proč? Jakoby, že to mám po bradavky, že jo. Ty krása. Kámo? No, nic nevidím. Já jsem udělal totální věc. Teďka úplně nechtěně. Oho, děkuji. Tak pojď, jdem se vyspat. Musíme spolu. Všichni lidi, kteří sem přijdou, tak se mnou musí vyspat. To je prostě podmínka tady toho. Každopádně 5. díl, pravděpodobně, jak jsem tady psal 18.9. Určitě si udělejte čas na to. Myslím si, že to budete chtít vidět. Tak jo, je to tady. Konec tady toho dílu a to znamená zároveň i konec celý tady té série dlouholetý. A já si myslím, že je fakt příhodný to ukončit tady na tom místě, kde to celý před více jak 10 lety začalo. A myslím si, že je i příhodný to ukončit se skinem, který jsem měl kdysi dávno. Ty krása, to už si možná ani některý z vás nepamatujou, ale já jsem si to zjistil, našel, stáhl jsem ho a mám ho tady, aby to prostě bylo. Taky jako fakt nostalgický, protože upřímně já mám nostalgickou náladu a hlavně jsem smutnej. Není mi z toho dobře, svírá se mi žaludek, není mi prostě, teď mi není jako hezky. Jsem si jistý tím, že to je správný rozhodnutí, to už jsem říkal. Vím, že to je správný rozhodnutí, je čas se posunout dál. Ale přesto já nemám rád změny, vadí mi změny, těžce zvládám a tohle je pro mě velká změna. A já jsem z toho normálně na měko tady, že to ukončuju teďkon. Reálně jsem z toho na měko a normálně mám slzy ve očích, to si děláš srandu, kámo. To si děláš srandu. Tak to jsem fakt nečekal, tyjo. Když vím, jak mi tato série mnohokrát štvala a bylo to těžký, tak přece jenom je to pořád věc, která díky který jsem se dostal, tak jsem se dostal třeba. A asi mi to bude chybět, no, tady celý, ale jak říkám, je čas se posunout dál. A já už to asi nebudu okecávat, lidi, já moc děkuju za všechno, za všechny lajky, ohlasy, komentáře, zhlídnutí, odběry, všechno. Budu moc rád, když si koupíte ten merch, uděláte mi tím radost, myslím si, že si uděláte radost i sami sobě. A když tohleto video nasdílíte a podobně, každopádně není to můj konec na YouTube, je to jenom konec tady té série, já určitě pokračuju dál, nekončím 100% s YouTubem. Tak uvidíme, co se povede dalšího novýho. A jo, nebudu to už okecávat. Klasická hláška, ta nesmí chybět. Tak jo, díky moc ještě jednou. Mějte se fajn.
Držte se, děkuju moc ještě jednou za všechno, těším se na ty vaše komentáře tady. Děkuju za případné sdílení a tak, lajky a vidíme se třeba u nějakého dalšího jiného videa. Díky moc. Ahoj.